Ahoj všichni, doufám, že vás nikoho neodnesl čert. My si totiž dneska budeme vyprávět o svátku svatého Mikuláše. Evi, co o tom říká legenda? Asi nejznámější legenda praví, že kdysi byl jeden chudý otec, který poslal své tři dcery do nevěstince, aby si vydělali na věno a pomohli splatit rodině dluhy. No a svatý Mikuláš jim každé hodil měšec do okna, aby mohli jít domů. No a když ho házel té třetí, tak se měšec zachytil v punčuše na krbu. Třeba do takovéhle, jako tady má Evča. Co pak si asi dostala? Jejej, tu bramboru asi nemáš od Mikuláše, co? Jsem letos trochu zlobila, ale já se polepším. No to doufám. No. A víš, proč slavíme Mikuláše 5. prosince, když svátek máš 6. To vím. Protože dřív naši předkové měřili čas úplně jinak. Den jim končil i začínal západem slunce. Takže když se Mikuláš 5. prosince po setmění vydal ven, tak už bylo vlastně 6. prosince. A když se pak měnil čas na mechanický, tak už tradice zůstala tam, kde byla. A stejně tak je to i se štědrým dnem? Přesně tak. Mně se ta tradice moc líbí, jen mi na ní vadí ty petardy a rachejtle. To máš pravdu, jako by toho nebylo dost na Silvestra. A my pro vás dnes máme pozvánku na akci Tichý Silvestr, tak doufám, že se s některými z vás potkám 31. prosince u Domu přírody Blaníku. Od nás už je to pro dnešek všechno a uvidíme se zítra na našem vánočním prostírání.